Hej, brodečku, na pěkném kopečku, co jsem sám nachodil za svoju dcerečku. Nachodil, noci jsem nabludil, aj našlapal blato, nemrzelo mě to. Na vínečku, tam porevu pnuju, švarného Janaška husárom verbuju. Nelinka s prababičkou. Já se culím. Nelinko. Nelly and her great grandma. Kde ty jsi to přijela? Ale ahoj, my budeme kamarádky. Já to vím, že budeme kamarádky. Budeme, ano, musíš mi něco povídat. Potřebuješ něco pro ní? Ne, dávám všecko, já se jenom odskočím. Ty jsi krasavice. No ty jsi taková krásná, usměvavá Beruška. Taková Beruška usměvavá. Váž, Ježíšmane. No toto, kde ty jsi to přijela? Ty cestovatelko, ty jsi to dobře vyspínkala. Jež ona je milunka. Ahoj, ahoj. Ahoj, ty jsi jela tak daleko jela za prababičkou, tak jejda, protáhni se, no ano, ty jsi krásná, Beruško moje malá, Berušinko, ty se culíš, ty jsi pěkná panenka. Moja hodná panenka, pěkná. No ano, ty jsi přijela za pravičku. Podívej se, jak ona se krásně směje. Víš jo, říká Nazar. Přijela za pravičku. Nazar prababi. No ahoj, ale jejda, co tam počítáme zubičky? Počítáme, my jsme kamarádi se všemi, že? Na všechny se culíš. No co povíš, ty umíš aj vykládat už. Ty umíš aj už vykládat. No Nelly, no ahoj, to jsou ráda, že tě vidím. Když jsem šel po Brodě, po pravé straně, potkal jsem děvčicu, volala na mě. Já na ňu česky, ona německy, čerdvázem ty brodské děvčice všecky. No ahoj. Řekni nám něco, Nelly. Ne, něco Nelince, to je taky Nelinka tady. Ne, dej to do pusy, to se nedává do pusy. No, ne, o pár měsíců mladší. To je Nelinka číslo 1. To je Nelinka číslo 2. No jo. Tady máme Teresku. A tady máme Nikolku. Nikolku. S babičkou a s prababičkou. Dívej, abych skávala. No. Tak už se na sebe podívali. Víš jo, hned začal. Vezeme víťa do
for the first time in Moravia, she's going to sleep in a bed that is about 35 years old. And Daddy used to sleep in this crib. So her first night in Moravia, she's going to sleep in the same crib that her daddy used to sleep in about 33 years ago. No, Nelinko, budeš spát ve stejné postýlce co tatínek. Tatínek v téhle postýlce spával. Je to tak 33 roku jenom? 34 možná? Ano, No. směje se. Jistě. Směje se, Taky tam že dej, tady bude taky tam spát. dej. Já jo leh tam na patičce. Jo, no co tam. Taky tam dej, Mori. No, Nelinko. Tak 3 si tam. kočičky v jedné postýlce. No, Tady. tady máme Tam mi kočičky. dáš hlavičku, sem, že? Sem. Tak. Aha. Takhle. No jo. Jak je v postýlce? Tady. No jo. Říkaj, ta postýlka se mi líbí. Tak s tebou je veselá. Yeah, she likes the bed. She likes the crib. It's history. Historical moment. Ona je umění milovná, zaujal ten obraz. Jo. Obrazy zajímají. Dobrou noc, Nelinko. Good No, už night. se pěkně. Ty jsi zlatá. A dáváme ji na koníčky, vy? No Na víc. držíčko. Ty jsi malé zlatíčko. No, malé muž, viď? Princezna malinká. Že? Jo, No hele, Aha. no, a jak se směje, Počkej, měla a radost to- z toho. Toto jsem, co si vymňoukla. Než odjedete, ona to bude dělat normálně. Jo. Uvidíš tak. A ona má hroznou radost, když se jí to povede. To Když je se na jí ní něco- vidět, no. že vyloženě ví, o co šlo jo. tu chvilku. No, Tak ho ne. Maminka, že ukaží to, no. Ukaž to jo, maminka. takhle. No. Tedy. To No, jsou kdyby cviky. nebyla štorcem, Ty jsi úplně gymnastka, viď? Tady musíme dávat pozor na... koulilo, A ano. zajímavý, že vždycky jde na tuhle stranu, jako první. Že na to. Ještě trošinku ten loktíček zlobí, ale já na to přijdu a těšte se. No. A mám to. A je to. A mám to. A je to. A mám vás. Teď je nadšená úplně. Nelinko. Co to No dokázalo. čau. Tedy. Co jsem Ty jsi já dneska dokázala. opravdu dokázala věcí už. Nelinko, ty se v postýlce od tatínka líbí, viď? No viď, No jo. složíme ti u sebou. No jo, spínkáš uličkou, tady se tatínkovi taky líbilo, takže ty máš dvě věci v jednom, no Ty jo. máš energii, Holka. No. Tady je nějaký dobrý vzduch v tom Brodě, viď? Že máš tolik energie. Jo, to je. Tady opravdu, tak je to ostřejší, to je jasné. A když přijeli holky, zvlášť teda Lucka, spala. No.